Šafové. Nebojte se, bude to jenom krátká návštěva. Dostanete kroužky, my jsme vás když tak poznali, až někam doletíte. CE888. Už je Třetí mládě má kroužek 890. Tak, a to poslední 891. Takže se někde ukažte, ať u vás máme nějakou zmínku. Dobrá úprava kamery.
A za rok zas třeba na viděnou.